Krásný den, přeju všem našim fanouškům a posluchačům. A já dneska tady vítám někoho jiného než Lucku. Vítám tady svoji kolegyni Renatu Kruckou. Ahoj Reni. Ahoj Baru. A já vám u ní zase něco trošku řeknu, Uh, Renča má v Performi roli obchodníka a konzultanta, nebo konzultantky. Uh, její běžnou náplní dne uh, jsou schůzky se šéfy firem, s personalisty, uh, kterým pomáhá objevit místa, která potřebují zlepšit, uh, aby jejich firma nějakým způsobem potom fungovala. Uh, a ta místa se týkají hlavně týmu a lidí v té firmě, uh, a ať už jde o nábor nebo o rozvoj potenciálu lidí ve jejich týmu, uh, tak to je renči práce. A Renča nedávno oslavila 12 let ve firmě. Je historicky nejlepším obchodníkem v České performy. A minulý rok si, pokud si to správně pamatuju, převzala už druhé ocenění za nejlepšího obchodníka celosvětově v Performii. Klidně to doplně, si ti něco k tomu napadá ještě. No, vidíš, už druhé. Já myslím, že jsem byla druhá nejlepší. Jednou první a dvakrát druhá. Aha, tak a je víc. to super. A tak druhá je taky krásná. Určitě. Určitě. Uh, tak jo, já bych dneska s tebou chtěla mluvit o uh, třech takových hlavních bodech. Uvidíme, k čemu se dostaneme, třeba dojdeme k něčemu jinému. Ale chtěla bych mluvit o tom, uh, jak dělat práci 12 let a nevyhořet. Uh -huh. uh, o tom, jaká jsou úskalí uh, práce konzultanta, protože určitě to není jako zase úplně procházka růžovou zahradou. Tak si tak představuju. A taky bych chtěla mluvit o tom, jak se vlastně v práci zlepšovat a co dělat, abych potom na konci mohla být třeba inspirací pro svoje kolegy, anebo třeba pro nějaké ostatní pobočky a země. Uhum. Tak jsem zvědavá, jestli se k tomu nějak dostaneme a jestli odpovíme na všechny otázky. Když ne, tak třeba se dostaneme k něčemu zajímavějšímu. Ano. Tak pojďme na to. Uh, Reni, 12 let v jedné firmě. Když to takhle řeknu, co tě napadá? <laughs> 12 let, uh, no to je asi úhel pohledu, jo, protože ono to takhle, jako když se to řekne obecně, 12 let v jedné firmě, tak si člověk řekne: Ty jo, to už jsi starý Matador, ale uh, když bych měla říct za sebe 12 let, mm -hmm. tak mi to přijde fakt málo, uh -huh. protože už jenom to, že uh, trvá třeba dva roky, než. Uh, Člověk proskoumá, co na té pozici, vlastně může dělat dobře, mm. než si získá nějaké zkušenosti, tak najednou z toho je 6 let a teprve pak se začnou dít nějaké hezké efekty mm. po 6 letech. No a po 12 letech bych řekl, že jsem tak jako v jedné třetině, mm. protože ty efekty, které s těma nabranýma zkušenostma a s těma znalostmi můžeš dělat, tak jsou větší a větší. A podle mě člověk může strávit ve firmě i klidně. Celý život, mm -hmm. pokud je to ta práce, která ho fakt baví a naplňuje, tak to může být na pořád. Takže to v podstatě nějak moc nevnímáš. Já jsem ráda, že jsi to řekla ten konec teďka, protože chvíli to vypadalo jako, že pokud nejste šest let ve firmě, tak vlastně ještě nic neumíte. Mm. <laughs> možná, že se ty lidi, kteří mají ty zkušenosti jako dva roky, tři roky, uh, chytli trošku za hlavu. Ale spíš vnímám to, že se to opravdu jako vyvíjí a víš toho víc a víc. A možná mm -hmm. ti to i líbde potom, ne? Ty práci rozumíš. Určitě, určitě. Mm. Já uh, nechci to kategorizovat. Mm. Uh, Určitě člověk dokáže dosahovat skvělých výsledků i po prvním roce, mm. um, ale čím déle seš v té firmě, tím vlastně ty můžeš mít větší dosah v rámci těch výsledků. Takže mm. po prvním roce určitě člověk dokáže dosáhnout skvělých výsledků, po druhém ještě větších mm. výsledků. A po 20 letech, když je to opravdu ta práce, která ti dělá šťastnou, tak ten dosah těch výsledků můžeš mít i na celý svět mm -hmm. třeba. Mm -hmm. Super, No super. Uh, popiš mi úplně krátce tvůj den v práci. Co vlastně děláš? Co dělá konzultant, obchodník u nás? Uh -huh. A chceš uh, běžný den anebo masakroidní den? Já bych klidně ten masakroidní, ať je to zabavnější, ne? No. Uh -huh. Tak můj běžný den vypadá tak, že každé ráno vyrážím z Dobříše, uh -huh. jedu hodinu do Prahy. Uh -huh v rámci té hodiny stihnu nějaké tři telefonáty, zavolám klientovi, že jsme na něčem domluveni, tak se zeptám, jak to vypadá. Dorazím na schůzku, tam máme nějaké jednání ohledně třeba pohovoru nebo výběru hmm. zaměstnance nebo nějakého rozvojového auditu. Ta schůzka trvá hodinu a půl. Hmm. Snažím se dodržet ten čas, protože po skončení té schůzky si sednu do auta, hmm. otevřu si notebook a teď to bude znít úplně totálně šíleně, Udělám si dva pohovory z auta. Mm -hmm. uh, a jako jedeš u toho, nebo, <laughs> <laughs> nebo sedíš v autě? Um, stalo se mi, že jsem u toho i jela, ale mm -hmm. uh, opravdu to bylo úplně šílený. Uh, je to taková moje kancelář, takže mm -hmm. stojím na tom parkovišti a udělám si mm -hmm. pohovor, kde si píšu do notebooku poznámky a ptám se toho kandidáta, udělám závěr, pošlu klientovi mm -hmm. a hned jdu na další pohovor. Je to docela hukot, protože mám, o, po těchto telefonátech mám další schůzku třeba na druhé strany, mm -hmm. straně Prahy. Mm -hmm. Takže jeden pohovor, druhý pohovor. O, vidím, že na hodinkách už jako bych měla vyrazit. Mm -hmm. o, člověk, když je jako trénovaný nebo má zkušenosti s těma pohovory, tak opravdu dokáže udělat pohovor třeba za 30-45 minut, takže mm -hmm. mám vyhraněný tento čas. Mm -hmm. o, pak se zvednu. Jedu, po cestě vyřídím dva až pět telefonátů, přejedu na další schůzku, mm -hmm. ta trvá zase hodinu a půl, mám tři hodiny odpoledne, sednu do auta, jedu domů. Mm -hmm. uh, doma se snažím být tak kolem čtvrté, půl páté, abych si ještě vyřídila mm -hmm. e-maily. No a ve tři čtvrtě na pět začnu vařit. <laughs> Protože za mě je strašně důležitý, aby mm -hmm. uh, člověk, který chce být nebo Chce být nějak úspěšný, tak aby měl ten balanc v životě. Mm -hmm. Protože uh, já jsem šťastná, když mám v práci pohodu a když mám doma pohodu. Takže mm -hmm. snažím se to takhle balancovat. Super. Uh, takže teď jsem si říkala, že bychom mohli udělat další díl o jak vlastně pracovat se svým časem, jak mít ten time management opravdu jako zmáknutý a věřím tomu, že, že i těch 12 let jako dost pomohlo. Mm. Nicméně uh, já bych spíš chtěla vědě, vědět, uh, já v tom vidím uh, jednu věc. Uh, sice po každý vidíš jiného klienta a po je to asi trošku jiná situace, nicméně vidím v tom jako hodně rutiny. Mm -hmm. Uh, jak to děláš, aby si se z toho nezbláznila nebo aby ti to nepřestalo bavit? Tohle je skvělá otázka. Uh, a já bych k tomu řekla takovou věc, že ta práce je rutinní, je to pravda. Yes. Čím díl dělám tu práci, tak vlastně ty postupy jsou stále stejné. Ale musím se vrátit o krok dopředu nebo vpřed trochu, že. Ta práce mě baví proto, že jsem dokázala najít sama pro sebe, uh -huh. co mě v rámci toho dne dobí baterky. Jsou to určité takové pevné body, které uh -huh. jsem si našla, uh -huh. díky kterým uh, já mám na ten den energii a dokážu tu si užít ten uh -huh. úkol, který je vlastně stejný, ten postup je stejný, tak já si ho dokážu užít, jako kdybych ho dělala poprvé. Uh -huh. A jaký to jsou teda ty, ty záchytné body? Ty záchytné body, uh, tohle je strašně důležité jako pro kohokoliv. Mm -hmm. To, co budu říkat, nebude fungovat tobě nebo mm -hmm. někomu jinému, uh, protože každý, jak jsme jiný, tak prostě každý má něco jiného. Tak mě funguje, každý ráno jdu na procházku se psem, mm -hmm. 20 minut, uh, to je úžasná pro mě, je to úžasná věc, že výjdu ven, dívám se venku, mm. je to čas i pro mě, že se trošku jako hýbu, mm. je strašně důležitý pro mě se vysprchovat, já si užívám sprchu a ráda se jako připravuju na ten den, dám se ráno kávu, mm. mám na to dvě hodiny, hodinu mm. a půl, ale je to pro mě velký relax, jo. Uh, takže jo, to jsou takové věci uh, tohohle typu, uh -huh. které uh, způsobují, že já ráno ráda na tu schůzku vyrazím. I když každý den mám schůzku, a mám jich vlastně za 12 let už jich mám poměrně dost a vím, že dalších 12 let mě čekají samý schůzky. Uh -huh. Ale tohle to předchází tomu, že ty se na to těšíš. Uh -huh. Takže ty vlastně to dobíjení baterek děláš už během té práce. Ano, protože spousta lidí to má, takže jdu do práce a pak jdu dobít baterky. Aha. Takže ty už to vlastně děláš v průběhu toho, to je docela ano. Chytrý. Mhm. Jo, protože jasně, rutina zní jako nudně, T totální mhm. nuda, nebaví mě to furt, je to stejný. Ale to, co není stejný, je, když si vybereš sama pro sebe. Mhm. Co ti jako v průběhu toho dne době baterku? Zajdi si na zmrzlinu mezi, mezi schůzkou, jestli máš ráda zmrzlinu v létě. A víš, že ti to udělá radost. Super. Skvělý tip. To si myslím, že je docela hodnotný. <laughs> uh, dobře. Uh, teď trošku pojďme do toho, co ty děláš. Jo? Ty uh, vlastně se pohybuješ v oblasti HR, pomáháš s náborem, s potenciálem rozvojem těch lidí, nějakým auditem třeba ve firmách. Uh, co ty vidíš jako největší chybu, dejme tomu šéfu, který, uh, který samozřejmě to asi nej nejčastěji s nima řešíš, uh, největší chybu, chybu který v oblasti, kterou v tuhle oblasti dělají? Nebo dvě? To je. Nebo tři? A <laughs> nebo pět? Uh, ty jo, jo, strašně těžká otázka, protože co šéf, tak to jako jiná věc. Jo. Největší chyba, Uh, nedokážu úplně říct, jestli to je největší chyba, ale dokážu říct, co nejčastěji pozoruju, že se děje. A to je, uh, když šéf je příliš empatický. Mm -hmm. Když má uh, rozvinuté, jako silně rozvinuté sociální cítění. Mm -hmm. Je to fajn mít šéfa, který má srdce na dlani, ale vlastně co to způsobuje je, že uh, narážím na to strašně často, že on má takový soucit s lidmi, který neodvádí dobrou práci, že se jich dokážou zastat a neudělají tu správnou akci toho člověka srovnat, anebo se s ním třeba i rozloučit. Pokud to trvá, ty, jo, ty problémy, které ten člověk vytváří, tak trvají dva, dva roky a ty problémy zasahují značně do týmu lidí, komplikuje jim to práci, oni nemůžou o, být efektivní kvůli němu. A ten šéf uh, nedokáže zasáhnout, protože je mu ho líto. Hmm. Jo, takový klasický příklad, který jsem teď řešila. Uh, takový můj srdcový klient uh, má ve firmě nejlepšího projektového manažera. Je to člověk, který je výkonný, je to takový zlato fir ve firmě, ale zároveň v té firmě je zaměstnaná jeho žena. Hmm. A uh, uh, ta žena je obchodnice a. Ona nemá úplně nevyhnutelnost pracovat. Takže občas se narazilo, že sfalšovala nějaký zápisy z jednání. A její postoj k tomu šéfovi jejímu, je, že to jsou takové různé ospravedlňování. Proč se to nestalo, proč se to neudělalo? Jenomže ona, když uzavře zakázku, tak ona není správně uzavřená, a ti lidé, kteří pak mají dodávat klientovi ten materiál, tak je to chybný. Jo A vlastně o, oni pak musí odnést o, tu kritiku od toho zákazníka, ten dodavatel. Vlastně ti, co to dodávají, tak snáší tu kritiku a ta obchodnice je tak jako mimo hru. No a šéf, protože má velké sociální cítění, tak samozřejmě řekne: Já nemůžu s tím nic dělat, protože to je žena mého nejlepšího člověka. Jo, anebo se často stává, to nejde, on má hypotéku, má tři děti. Jo, akorát to, to, že on neudělá tu rozumnou akci, tak vlastně způsobí destrukci nebo takové jako zničení nebo jakoby vytvoření ještě větších problémů většímu množství lidí. Uh -huh. A jak zvládáš tyhle situace, když... Uh poradíš něco klientovi, že ty mu chceš pomoct. Já to jako na tobě vidím, že to, ta, to hlavní je to, pomůžem tomu klientovi, pomůžem té firmě, aby se tam těm lidem dařilo líp, aby prostě mohli dělat to, co, to, co chtějí a co si vysnili, že jo, ty šéfové. Jak jako zvládáš to, dívat se na to, když ten šéf nezasáhne, ty mu poradíš, řekneš mu, ta situace je taková, měl byste udělat tohle, protože jinak to bude mít takovýhle dopady a on to neudělá. Ať už z jakýhokoliv důvodu může to být třeba ta empatie nebo cokoliv jiného. Jak to zvládáš? Uh -huh. Uh -huh. No, tak dneska už jsem tak trošku jako nad věcí ohledně uh -huh. toho. Dřív samozřejmě, protože mám strašně ráda, jako o, se snažím pomoct někomu, že vidím ty následky, které se stanou, když uh -huh. se nepomůže, tak o, dřív jsem docela tlačila toho uh -huh. klienta. Opravdu jsem jako vyvíjela nátlak, aby to jako udělal. O, z toho vznikl ještě větší konflikt, tak jsem zjistila v čase, že to není cesta takže dneska, aby to mělo nějaký efekt, tak ho v tom prostě nechám. Nechám mu, to jeho pravdu, ale, jelikož práce s lidma je, to, co je, o čem to je, je být vytrvalá. Prostě, jo, vytrvat. No, takže dneska dám mu prostor, zastavím se za ním znovu, on řeší ten problém znovu a já jsem ochotná za ním přijít i šestkrát, abych zopakovala vlastně znovu tu radu, kterou jsem říkala poprvé. A někdy to trvá dva roky, ale častokrát dojdeme k tomu, že opravdu dělá dobré rozhodnutí. Hmm. Tak to je dobře, že vytrváš takhle. Hmm. si myslím, že jsou rádi, že tě mají nakonec. <laughs> dobře. dobře. Mě by ještě zajímalo, jak teda, že to jsme slíbili, jak se teda máš v té práci zlepšovat, tak aby si nakonec radila svým kolegům, jak to dělat. Byla prostě odborníkem případně samozřejmě inspirovala svět, to je možná trošku jako velký, ale vůbec jako, jak se zlepšit tak, aby si byla na sebe pišná a viděla si prostě ty výsledky, jaký ty máš. Mm -hmm. Jestli je teda vidíš, doufám, že jo. No. Jo, vidím, vidím, určitě. <laughs> uh, jak se jako zlepšit, jo, aby si byla vzorem na pro ty ostatní. Na čem mám pracovat, aby, abych tu svoji práci zlepšila tak, že jsem si říkala, a, tak to, to dělám dobře. Ok. Na čem pracovat? Hmm. Doufám, že bude odpověd, pro, moje odpověď pro tebe uspokojící. Mm -hmm. um, zase musím mít o krok zpět jako, a um, víš, aby si byla šťastná v té práci, aby si mohla být úspěšná, tak musíš být šťastná. Ono to dost mm -hmm. přímo uměrně souvisí. Mm -hmm. A člověk je šťastný tehdy, když dělá aktivitu, při které se cítí šťastně. Mm -hmm. Takže. Um, a s tím přijde i ten úspěch, jo. Stačí jenom, když ty budeš pracovat na tom, že jsi seš vědoma toho, že jsi šťastná při té aktivitě, kterou děláš. Mm -hmm. Která aktivita je ta, při které jsi šťastná, při které se směješ, při které vlastně cítíš to naplnění, jo. A uh, když budeš dělat tuhle aktivitu, tak přirozeně budeš chtít se v tom zlepšovat. Mm -hmm. Protože ti to zase bude dobět větší baterky, budeš mít více energie, bude tě více zajímat. Aha, tak toto ještě nevím. Aha, tady toto nevím. A určitě je dobré držet se lidí, kteří v té oblasti uh, už výsledky mají. Mm -hmm. Můžou ti je předložit? Mm -hmm. uh, že my hledáme odpovědi a uh, je dobré si vzít knížku zase od někoho, kdo má v té oblasti výsledky. Nebo jít na trénink od někoho, kdo mm. už v té oblasti má výsledky. Určitě je to lepší, než se bavit s kamarádem, kamarádkou, která za sebou nic nemá. Mm. Jo, dává mi smysl. No. Dobře, napadá mě ještě k tomu, ztratila jsi někdy jako. V tom průběhu to štěstí? Tady, když o tom takhle mluví, že pro tebe je uhum. důležitý, aby byla šťastná, aby tě to bavilo, uhum. tak byly nějaký momenty, kdy se říkalo, že se to vykašlu. To vy, jo, tak bylo uhum. to jako docela častokrát a uh, bylo to proto, že my normálně jsme ovlivňováni okolím, jo, a když hledáš odpověď, uhum. ty jo, já toto ještě neznám, toto potřebuji zlepšit, tak se jdeš někam zeptat a samozřejmě ovlivní tě ten, s kým se bavíš a ten uhum. ti dá nějaký doporučení. Vyzkoušej toto, No tak jsem to vyzkoušela, uh, a zjistila jsem, že to, jako, že to je to je špatný. Mm. A zase jsme u toho bodu, jak jsi si mě ptala na začátku, uh, co mi dobí baterky, proč mm. jsem ochotná dělat tu rutinu. Tak vlastně tím proskouváváním vůči mě, jaká ta věc se mnou rezonuje a dobíjí mi baterky, tak o tom, je, o tom je celý život vlastně zjišťovat, mm. co mě vyhovuje. Mm. Jo? Tak a ostatním. To, uh, určitě, mm -hmm. ano, mm -hmm. ano. Jo, člověk se nevyhne chybě, musí to vyzkoušet, buď to uh, to zafunguje, že, si, že jo, si řeknu, je to skvělý, super mm -hmm. toto a tak nějak přirozeně pak už to jako chci dělat. A nebo to prostě nezafunguje. Mm. A jede se dál. Jasně. No. Okay. Uh, super, ještě mi řekni uh, na závěr, jestli bys jako... Mm, komu, jaký, jakýmu člověku bys doporučila dělat takovouhle práci? Jako obchodníka, konzultanta, protože ty denně čelíš tomu, že řešíš s těma šéfama firem, prostě ty jejich největší uh, potíže, když to řeknu takhle slušně, a posloucháš to denně, takže to není určitě jednoduchý. Tak jestli, jako, jestli si myslíš, že existuje nějaký typ člověka nebo nějaká vlastnost, kterou musíš mít, aby si to zvládla? No určitě základem je mít a, a ráda lidi. Mm -hmm. mm. Mít ráda lidi, to je jako celé, od, od čeho se to odpíchává, mm -hmm. protože jako za mě, když člověk má rád lidi, tak je schopen vidět i, že někomu se nedaří, tento potřebuje pomoct, tento zase je velmi úspěšný, tak prostě ho podpoříš v tom úspěchu. Tohle je takový ten základ, že máš prostě otevřené srdce. Uh, máš ráda lidi a tím pádem můžeš klidně být mm. i obchodník v té mm. oblasti. Nemusíš být skvělý řečník, nemusíš být skvělý vyjednavač, protože tyhle všechny věci se dají natrénovat, mm. ale mít rád lidi se natrénovat nedá. Prostě buď to, to tam je, nebo to tam není. Mm. Jako jít vlastně znovu, i když tě třeba už někdo štve, že to tady na tebe vyhodilo mm. všechno možný. A už toho máš dost, tak znovu si říct, ale ne, teď já mám vlastně ty lidi ráda, že jo, a jdu teda znova a znova k tomu novému člověku v nové časové jednotce, hmm. takzvaně, a prostě, být tam s ním a zase je mít ráda. Ano. Mm -hmm. To je velký, to si myslím, že není úplně jednoduchý. Já se jako snažím si tady dělat poznámky různě, ale řekla si toho strašně moc a chtěla bych to jako schrnout. Uh, co se týče té rutiny a toho, jak nevyhořet, tak tam hodně vnímám, když tak mě doplň. Uh, to, že si tam hledáš jakoby svoje odměny, to, co v, už v průběhu dne, v průběhu té rutiny, si hledáš něco hezkého. A nemusí to nutně být to, co se děje třeba na té schůzce, i když možná může, něco tě může potěšit, ale aby si měla nějaké svoje teoretické rituály nebo něco, co ti to jako už proloží. Ne, že to není prostě je práce, rutina, a pak si jdu dělat konečně něco svýho. Mm -hmm. a, pak mě napadá, že aby člověk vydržel a, a byl úspěšný, takže musí být šťastný a musí ho to bavit, ta věc, kterou dělá. A třetí věc je uh, nebrat si rady od okolí, ale hledat si tu svoji cestu, co tobě vyhovuje, kde jsi šťastný, jak si poskládáš ten den, co ti pomáhá. To je podle mě hrozně důležitá, ta, ta tvoje schopnost jako pozorovat. To u tebe vidím, že jako pozoruju to, co funguje a teď to jako dělám. Mm -hmm. Tak to jako, to tam vidím. Napadá ti ještě něco? No je to úplně úžasný, co jsi řekla. Hezky mm -hmm. si to schrnula. Jo, no, super. Tak jo, tak já moc děkuji. Já myslím, že jsme předali i docela nějaký, nějaký, rady a typy k tomu, jak, jak fungovat v práci a jak to vlastně zvládat. A já bych možná ještě jenom doplnila, že my máme pořád otevřené dveře v performii pro konzultant, konzultanty, obchodníky, Rádi je přivítáme, pokud by chtěli dělat nějakou podobnou práci jako ty a chtěli to zkusit, tak určitě se nám můžou ozvat, dáme tam odkaz pod video. Ano. A já tobě moc děkuju za příjemný a moc inspirativní rozhovor. Já ti taky, Baru, děkuju. děkuju. otázky. <laughs>